Kulinářská show Kolotoč v kuchyni na Barrandově. I dnes nás čekají dva týmy, které budou bojovat 30 minut o krásných 10 000 korun, ale budou vařit s ingrediencí, které vůbec neznají a zkrátka budou mít na to jenom půl hodinky. Jak to celé dopadne, tak na to jsem sám velice zvědavý, no nechme se překvapit. Týmy, pojďte ke mně. Modří, červení. Jo, hezky. Nováčci začali moc hezky a z hurta. Hele, chlapci, i na vás se dostane, ale začneme vítězem minulého kola červenými. Tak Davide, kapitáne, co Jana? Už je na tom dobře, co prst? Máho. Takže snad v pohodě. Jani, v pohodě. Snad uspíváš v pohodě. Se. Výborný. Modří, drazí, modří. Hezký dobrý večer i vám. Zdravím. Zdravím. Čau, vy jste z Moravy, chlapí, ne? Že jo? Z Jižní. Rakvice. Vítluky. Dobrý. Kluci, hele, vy jste takový opravdu fotbalový tým. Vy opravdu vaříte? No, málo. Málo. Někdy ho na večeru. Jo, tak já jsem zvědavej. Jak tak se dneska předvedete v Kolotoči. Vy se posaďte, šup do sedačky a vy pojďte za mnou. Vrhneme se pochopitelně do vaření a vy už to dobře znáte. Tady jsou dva poklopy, stříbrné, a vy si zvolte levý nebo pravý. Tak jako... A Jani, dej pozor, prosím tě, dneska na nože, jo? Buď tak laskavá, máme je ostré. Pravou. Tak. Máme pravou. Nějaký pokřik? My na to máme! Hip, pravá. Dobře, přáli jste si pravou. 3, 2, 1, teď. Co tam máme? Nevím. Rychlosti. Nějaká ryba, podobná, nějaký losos, nebo co to je, ne, pstruh, citron a petržel. Jedem, co nakupujeme. Co budeme vařit? Děláme, nakupuj rychle. Nakupuj. Co budeme vařit? Rajčat, tyhle citrony, petržel, rybu. Uděláme na zabalíme do alobalu. Ale solili jste to, nebo něco? Ne, nesolili nic vůbec. Není vaření, jako má chuť plný a nová omáčka, oši. A ne, jsme to nesolili vůbec. Já dneska koukám jako blázen. No, já už jsem použil jíšku. 7 minut a 50 vteřin. Jdete na jíšku. Naše oblíbená cibulka. Ano. Já jsem chtěla to nakrájet. Ale Jani, to je tvoje práce. To je tvoje práce. To dělá v tomhle týmu Jana. Já bych na to nešahal. Můžeš krájet cibuli. Jsem chtěla, mě to nedali. Hele, 7 minut a nějaké ty drobné k tomu. Ale musím říct, že ryby jsou jedny jakoby z nejtěžších věcí na přípravu. Ale blbo! Vůbec! Maso z kostí je horší! Maso z kostí, lidi! Nikdo nesolil nic, Davide. Ty holky nevěděli vůbec, co dělají, hele. My jsme viděli. Oni my jenom nechtěli to říct. Oni nevědí, jo, tak co je. Oni nevědí celý život, co mají dělat. Jo, to je tajemství, to vaření. No jo, to mě vlastně nenapadlo. Tajemství mistra šéf kuchaře, jasně, jasně. My jsme tady nová máčka, je tajemství mistra šéf kuchaře. Kurňa, to by se něco nového přiučil. Chlapci, postřeh, dejte si. No, se o to. A jo, jsme na zem. A jenom, abyste se najedli, než půjdete na řadu, protože my si uvaříme lepší. Nebude to jednoduchý pro vás, no, ani pro nás, ale já to jsem býval golman, víš? No tak hele, ukáž, tak se tam, tak to hoď zpátky, hoď. No, nevím, to hele. To jsou ruky, ježišmarja. Bylo to vedle, ty golmane. Hele, co to tam mícháš? Prstem, hygiena, SCAP, co to je, vole, no žlutenku. Co, je to dobrý? Dobrý. Olizovat se, vole, ty, zeslím do umáčky, zpátky do úplně do umáčky, to se zkazí potom. SCAP, hygiena, co? Jestli z tohohle vaření něco bude, tak já se dám na modlení, fakt. No to už tak se bude. Já to znám, kuchaři to mají rádi, když je to spálený, aby to nějak vypadalo, jako. No nevím, aby ti to nezhořklo, mladý. Všecko bude alright. Nechcete pomoct potom, kluci? Hej, dobrý, hej, dobrý. Jo? Kdybyste se chtěli zeptat na recept nějaký, můžete, já vám poradím. Jo, párky a krupiců. No co z tohohle bude, hele? To mě samotného zajímá. Co ta ryba? Peče se? Ryba je v pohodě, si jo? Myslím. Si myslím. Víš, co je myslet, kámo? Vědět. A tohle už odstavíme. Tohle kapitáne, taky, takže... pojď sem, Filipe. Má to rozbit tady. Já si myslím, ne, že... Poslouchej, pojď sem. Aspoň si něčemu naučit. Máš bojový úkol, kapitáne. No?
dej si dohromady ten svůj tým, rozumíš? Jste manšaft, chápeš to, jo? Prostě to je jak jinde. Ha, takže ať tě laskavě poslouchaj, jo? Ne, to je na slovo. Opravdu? Tak já, jo, opravdu, dobře. Tak hele, oni zodpovídají za to tobě a ty za to zodpovídáš mě. Jsme domluvený? Jo? Tak šup, na místo. Tak. Čas nás tlačí, že? Ne, čas nás netlačí, je to naprosto v pohodě. Pohodička, pohodička. To je takový levný moc. 92. Ty vole, levný to je možná u vás na Moravě, ale tady jsi v Praze. Špagety! Jo, špagety italiano, to je dobrý. No? Ty vole, jsi tu grilovanou zeleninu, tady co jich děláš, vole. Vole, Morava je lepší, Joši. Co bys potřeboval? Pomůžu ti nás. Věděl, tak... Takže odpočineme. Holky, co vy na to? Už víte, co vaříte? Ano, my to víme, ne. My to viděli. Ale... Už víme. To viděli. Olgo, už ty pěkně lžeš, hele. Servírování 90. roků. Grilovaný zeleninový salát, Petržel, rok 95. Co jsi ještě, říkal? To jsi ještě nebyl na světě, ne? Ale už jsem viděl všecko. Máte tady pěkný nepořádek. To vím i já. A ta vomáčka už nám tady jako víš trošku okorává. Promiň, já vím, že máš promiň, na to chuť, promiň, ale... promiň. Jsi mi z toho krutil aj nechty na nohách. 40 sekund posledních! 40 vteřin! Jde do tuhého! 40 vteřin! 40 vteřin! Jeďte, jeďte, jeďte! Hele, podívej, no, moc dívám, paně! Je krásně! Je to krásný, myslíš? No, no. Bacha. No je to opravdu, tohle je teda něco. Na to, že si to vařil vlastně úplně sám, Davide, tak je to vlastně docela... No, to není jak pravda. To Olga se usmívá, ano, to je pravda. A ještě si zapomněla, že Olga ještě lhala do tak očí, holky, pak se usmívala. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Tak, tohle jsem tady, přátelé, ještě nezažil. Tak týme, vyberte jednu z těch porcí. Já si myslím, jo? Že tuhle. A tou, prosím, kapitáne. Je mi to jedno, kapitáne. Myslím, tyhle v životě takovýhle jídlo neviděli. Jdi pohostit vaše soupeře. Tak, pánové, tady vám chci udělat prezentaci tohodle toho jídla, který jsme pro vás připravili. Já si myslím, že Vašek vypadá tak jako nejsympatičtější, tak by mohl začít. Jo. Je to rybička, lehká pro kulturisty, cibulka, jo. Cuketka, rajčata. Tak nestýte se, pojďte Můžu si jít, jo. Jako, no určitě, vemte si, žádnou kritiku nechci slyšet, protože to je jakoby nejjednodušší, jakoby letní jídlo, úplně v pohodě. Rybička, co? Martine, rybička tak, dobrá, ne? Není to až tak špatné. No to jsem chtěl slyšet, pánové, tohleto, ale, takže šéfe, děkujeme za to, že nám schválíte naše jídlo. Počkej, to je petrželka. To je dopečený, ale. To, ale petrželka nemusí být dopečená. To je syrový, to je syrový. Jenom jako, to se ani nemusí jíst, to je jenom na dochucení jako, té rybičky. Ryba dobrá. Zná, byla. Trošku suší, cibule taky, cibule. Cibule je cibulovitá. No tak cibule musí být. Tady u té omáčky, to je takový moc marmeládu. Já si myslím, že jste nám to pochválili, takže děkujeme. Aspoň víte, co vás čeká, že nejste a nebudete lepší než my. Takže klidně si to sněste, nemusíte se jako... Je vidět, že vám chutná. Děkujeme. Děkujeme. Rádi ze šlupků nic moc, příště bylo lepší bez, jako ale... K tomu, abyste po tento kloš naservírovali dobré jídlo, vám bohatě postačí tři zásady. Dobrá organizace týmu, nesnažit se jídlo naservírovat jako v nějaké fine diningové restauraci a pak dodržet všechny tři ingredience, které máte povinné, plus použít pár dalších. To je všechno úplně easy, pak máte 28 minut na to, abyste to dovařili. Podívám se, co mi připravil dnes první tým. Rybička. Vůně je velice příjemná, možná je to způsobeno tím, že já mám velice rád pečená rajčata spojená s rybou. Ta ryba je super připravená. Cibulka mi připadá malinko dušená, nicméně pečená rajčátka, na ty já se osobně hodně těším. Super, to je přesně to, co jsem od tohohle jídla čekal. Škoda těch zbytečností okolo. Škoda omáčky. Ta omáčka připomíná crème brûlée. Pár chyb to má. Jde o to, že hlavní ingredience je povedená. Jsem zvědavý, který tým to vařil.
Tým červených nám pro dnešek dovařil a už jsou tu chalani z Moraví, tak co kluci, co manšafte fotbalový, jo, jaké jsou pocity, nějaký pokřik? Sirfuj!